Nazdar, tady Čtyřka a vítejte u dalšího videa. Už dlouho, ale opravdu dlouho jsme netunelovali v naší sérii, kde stavíme město, teda město metro v Traincraftu. Dneska teda jdeme tady takhle tunelovat, protože Brandis tady maličko prodloužil tady ten úsek metra, taky po to, že mám vyplý shadery, poznáte, že jsme tady takhle pod hlavním nádražím a jdeme tunelovat. Řekl bych, že možná teda půjdeme stavět spíš tady tu část, ale to je teďka momentálně jedno. Takže jdeme stavět lehké metro stejně jako minule, jen s tím rozdílem, že jdeme pořádně tunelovat. OK, takže jelikož tady pomocný dělník asi neví, co to je normální gravel, tak musíme se takhle toho maličko zhostit. Tak, napíšeme si lomilomroset 13, už normální gravel. Vypadá to, že nám tady žádné koleje nespadly. Vezmeme se tady normální oblouky, nebo respektive takové ty poloviční oblouky, které nám tu trať překlopí do 45 stupňového vedení té tratě, jakože tím myslím, že ta trať prostě povede v úhlu 45 stupňů. No a jdeme se tady takhle postavit něco šikmého. No a tady takhle jsem přišel na jeden takový zajímavý plán. Ten plán je takový, že tady ta trať povede takhle šikmo směrem semdle. Tady takhle někdy bude zastávka a pak povede vlastně šikmo do těch Mondosovic, takže podle mě docela dost zajímavý plán. No a tady takhle nevím přesně, v jaké úrovni udělat tu zastávku. Udělal bych ji tady takhle nějak pod touhletou, já nevím, co to je, nějakou roklí nebo co to je. No, tady nějak pod touhletou jeskyní. Vím, že už jsem tady hodněkrát říkal to, že tady v tomhletom městě Skokov nebude toho metra zas tak hodně. Ono hlavně to bude kvůli tomu, že Skokov není zas tak velké město, takže tady tolik metra ani potřeba nebude. Ale tak jako odhlasovali jste si Skokov, tak v tom Skokově to metro bude. To se zase nemusíte bát, že by to metro samozřejmě nebylo. OK, takže ještě si sem takhle dáme nějaká světla, samozřejmě ještě strop v pohodě, ještě máme času dost na to tady takhle nějak dobře vyřešit. No a jelikož jsme tady takhle ještě neřešili v tom lehkém metru světla, tak sem dáme světlo takhle každé 4 bloky, takže vlastně mezi každým světlem bude 3 bloky mezera, to je docela v pohodě. Dámy a pánové, tato stanice metra bude prosklená, protože když se podíváme takhle semdle nahoru, no, tak to vypadá hodně dobře. Otázkou je, jestli vůbec se mi tady chce dělat okolí, teda okolí, no dobře, no, trošku jsem to teďka jazykově nezvládl, ale tak to nevadí. Ale jo, tak tady postavíme nějaký baráky z kleje, to zase takový problém nebude. No a bude tady prosklená stanice, uvidíme teda, jak se mi to podaří. Každopádně teda tady takhle někde bude ta stanice, za tou stanicí uvidíme, jak to bude dále, protože tam to bude takové komplikovanější. Protože když se podíváte, tak v podstatě odsaď to musíme navést takhle semdle. No a rád bych, aby tady to vedlo ještě z největší části podzemí. Uvidíme, jak to bude teda tady přes tu řeku, protože to asi nebudeme nějak hnát úplně jako podzem. Uvidíme, no, to se nějak vyřeší. To je problém budoucího čtyřky. No a tuto stanici bych rád zkusil trošku sladit do červena. Vím, že hodně lidem se nelíbí akáciové bloky. Já s tím taky souhlasím, že to není úplně nejhezčí blok, který existuje, jo, ale rád bych vyzkoušel tuhle tu věc. Celou zastávku bych si takhle rád ohraničil těma ostrouhanýma akáciovýma kládama. No a teďkon si sem takhle dáme štěrčík koleje a zjistíme, jestli ten peron je tady takhle dostatečný. Hele, ta souprava je ještě maličko natáhlejší, ale to jste se u mě zvykli. No, vypadá to, že to tady úplně v pohodě vychází. Zádu rezerva, vepředu rezerva. No dobře, no, možná by tady mohlo být o trošičku jinačí, jakože myslím, co se týče délky. Ale takhle to stačí, nebudem to asi tak moc přehánět s tím komfortem pro ty fíry. Teďka samozřejmě si úplně, ale doslova úplně to samé uděláme na druhé straně. Vím, že to tady je hodně podobné těm stanicím na tom normálním metru, ale tak co už hele, jo, s tím teďka momentálně nic asi nebudeme dělat. Jednu stanici takhle můžeme nechat podobnou, ostatní se pokusíme třeba více odlišit. Každopádně teda tohle to by bylo to, co jsem tady teďka udělal. Teď se pokusím udělat nějak to okolí té stanice, jako třeba stěny a tak podobně, a pak se vrhneme na tu střechu. Ta bude hodně zajímavá. Já se vám říkal, že ta stanice bude hodně do červena. No nevadí, hele. Možná to vypadá trošičku až trošku creepy. Ne, hele, asi se divíte, proč jsou tady ty cedulky. Ty cedulky jsou tady proto, že teďka mi prosím vás napište do komentářů, jak vy byste pojmenovali tuto zastávku. Můžete použít všechno, co uvidíte tady v tom videu, blablabla, však to moc dobře znáte, ty moje keci. Každopádně, teďka je tady čas na prosklený strop, což teda asi uděláme možná i trošičku z více vrstev skla, anebo počkejte chvilku, zkusím to tady nějak vymyslet. Tady takhle
dáme red concrete, aby tady to červené nebylo zas tak málo. Tady takhle sem dáme sklo. Jo, a mně se to docela takhle líbí. No, samozřejmě v budoucnu tady takhle nebudou kolem ty stromy a tak podobně, ale to asi vyřešíme nějak příště to okolí, protože momentálně asi se víc budeme soustředit na tu zastávku a hlavně na to, aby se z té zastávky dalo někam vůbec dostat, protože zatím vypadá, že se jako nikam moc nedostanete. Teď jsme tady jako nůž ukrojili hodně, ale hodně terénu, což asi zas takový velký problém není, ale teda mohl jsem si trošičku pohlídat ty stromy, nebo aspoň ty korony těch stromů, aby tady nelevitovaly. Hele, co se týče zastávky, tak to by bohatě stačilo, sorry, teďka jsem si drknul do mikrofonu. Ale tak víte vy co, že jste to vy, tak se tady ještě maličko pověnujeme tomu okolí, protože třeba tady takhle, kolem tady toho proskleného stropu, můžou být nějaké chodníčky, že budete moct se nějak normální hezkou cestou dostat na metro a ty chodníčky budou kolem celého tady toho metra. Kolem můžou být třeba i nějaký stromečky a pak třeba bude možná nějaká zástavba, ale to se ještě rozhodnu podle toho, jakou budu mít náladu, jo. Takže já si to takhle jdu obstavit chodníčkama. No a teďka vidíte, že já to mám docela pěkně obstavené, jako líbí se mi to. Teďkon se teda tady musíme dát všude klasickou trávu, anebo víte vy co, uděláme to ještě trošičku jinak. Tady takhle ty cesty budou do takového, dejme tomu, že aj trošku kříže, a tady takhle mezi těma, já nevím jak to říct, no prostě v rozích tady toho jako pomyslného obdelníku budou nějaký malý parčíky. Takže tady takhle ještě si to možná trošku prodloužíme. Já vím, možná to bude vypadat maličko i trošku divně, ale uvidíme teda, jak to nakonec bude vypadat. No, to jsem se teďka hodně protiřečil, no to je jedno. No a tady takhle kolem těch míst, ve kterých budou růst stromy, povedou ještě takhle nějaké menší chodníčky. Asi nebudeme řešit, z jakého bloku jsou, je to klasický limestone. Já mám limestone furt moc rád, i když teda teďka už zase tak moc nepoužívám, jako jsem ho používal dřív. No dobře, no tak dřív jsem ho používal každou zastávku, jo, ale tak to je jedno, to je takový menší detail jenom. Hele, ale to prostranství ani zase tak špatně nevypadá. Tak uděláme si takhle nějaký ty parčíky kolem a myslím si, že pro dnešek bude mít splněno a baráčky si uděláme příště, protože ty baráčky budou maličko složitější, ale nebojte se, uděláme tady z toho pěkné místo, ve kterém bude hodně lidí chtít bydlet, protože dostupnost na metro, jedna zastávka na hlavní nádraží, ze kterého se dostanete v podstatě kamkoliv. To si myslím, že je docela dobrá koupě. Nejprve sem dáme takhle všude travičku. Teďka veškerý grass block replaceneme tak, aby to mělo trošičku texturu, což asi takhle dobrý. No a teďka tady sem dáme nějaké stromy. Hele, ale takhle se mi to líbí. Sice dobře, vypadá to hodně Minecraftově, ale tak já si myslím, že ty stromy Minecraftově asi tak hrozně ještě nejsou, že se to dá nějak zvládnout. Tady takhle kolem toho místa jsem si tady označil nějaké baráky, nebo jakoby místa, kde v budoucnu budou baráky, ale musím říct, že tady takhle uprostřed je takové krásné, hodně přehledné místo, tady ještě budeme nějaký fancy teda. Na ty fancy si dáme lanterny, aby to trošku svítilo. No a tady ty rostlinné věci, no prostě tady ty koutky mi trošičku připomínají Sherwood, ale tak to je jedno. To nebudeme nějak asi řešit, prostě vypadá to tady docela pěkně. Pak si klidně můžeme někdy podělat i se shaderama, ale víte vy co? Na to okolí a tak podobně si počkáme do příštího videa. Každopádně teda, asi víte co máte dělat, ještě vám to možná radši připomenu. Napište mi do komentářů, jak byste pojmenovali tu zastávku. No a to už asi tak nějak všecko. Jo, tady teda mi ještě chybí, koukám, že strop, na ten jsem úplně zapomněl, hupsík dupsík. Tak dobrý, už tady nahoře je strop, nemusíte se bát. Každopádně tady takhle dále budeme pokračovat, nevím jestli v příštím díle se vrhneme tady hlavně na ty baráky, ale to je jedno. No, možná to stejneme v příštím díle, zase tak jako náročný program to příště nebude. Každopádně já teda doufám, že se toto video líbilo, ještě tady takhle pokácím tu krychli, protože tady je jedna kláda, která tu listí nepustí prostě dolů. No dobře, tady ještě taky. A to už je snad všechno z tady těch levitujících stromů, dobře, tady to pak ještě někdy posekáme, teďka to nám náladu. Každopádně teda já doufám, že se toto video líbilo, pokud jo, můžete dát like, všechno podobně. No a jo, to je všecko. Uvidíme se u nějakého dalšího videa, tak se mějte krásně, skrte básně a čau čau.